Píše se rok 1925. Tomáš Baťa, nespokojen se státním vzdělávacím systémem, vytváří jedinečný vzdělávací koncept, kde se teorie snoubí s praxí a důraz na jazyky otevírá studentům svět. Rodí se Baťova škola práce. Tato vize žije dál. Po zestátnění školy v roce 1948 a následných změnách vlastníků po sametové revoluci se totiž škola stává součástí moderního vzdělávacího institutu Orbis, zahrnujícího mateřskou, základní a střední školu. Provází tedy děti a žáky na cestě za vzděláváním od 2 let až do dospělosti. Děti v mateřské škole Orbis přirozeně pronikají do angličtiny už od 2 let, a to prostřednictvím her i aktivit s rodilými mluvčími. V základní škole pak pokračují ve vícejazyčné výuce s českými i zahraničními učiteli. V angličtině se učí číst, psát i počítat. Málo početné třídy navíc umožňují individuální přístup k dětem a rozvoj jejich talentu. Střední škola Orbis nabízí maturitní obory informační technologie a ekonomika a podnikání, a také gymnázium s jazykovým zaměřením. Samozřejmostí je kvalitní příprava na vysokoškolská studia. Orbis je také hrdou součástí prestižní sítě Cambridge International School, která studentům otevírá brány do světa. Moderní metody i technologie, vzdělávání s tradicí a budoucností. Orbis Zlín.cz